Tomuto ledu čelil před více než 100 lety i Ernest Shackleton. Když Shackleton plul do Weddellova moře, věděl, že je velká šance, že se živý nevrátí. Na této fotografii Franka Hurleyho si Endurance proráží cestu stovkami kilometrů ledu. Ale jak by se mohla 44-metrová dřevěná loď vyhnout stejnému osudu, jaký před 2 lety potkal Titanic? Archeolog Manson Bound studuje plány lodi. Tohle jsou originální nákresy Endurance. Byla to opravdu krásná loď. Když se podíváte napříč, uvidíte, že má 4 obrovské dubové trámy. To je dvojnásobek než u každé lodi, kterou znám. Její příď je 1,5 metru silná. Kýl, neboli páteř lodi, tvoří 2 metry pevného dubu. A aby ji led nerozerval, je její trup pokryt dřevem, stromu známého jako zelené srdce. Je tak odolné, že je těžší než železo. Je mimořádně tvrdé. Je tak tvrdé, že do něj nezatlučete ani hřebík. Ale právě to Shackleton potřeboval, protože je odolné proti opotřebení a prodření. Právě čemuž musel trup lodi v Antarktidě odolat. Shackleton pojmenoval loď Endurance po rodinném motu Vytrvalostí zvítězíme. A jak Endurance proniká ledem dál a dál, bude potřebovat všechnu svou sílu. Tento pořad sledujte již nyní na Prima Plus.